Téměř 20 let působí na Valtické základní škole pěvecký sbor Valtický Modrásek pod vedením Martiny Málkové. Ta pravidelně dvakrát do roka společně s dětmi připravuje vánoční a jarní koncert. My jsme Modrásky zastihli na tom jarním vystoupení v sále Španělské konírny. My jsme tady už podruhé, já jsem si všimla, že mnohdy to bývá i emocionálně náročné, třeba pro studenty, kteří vlastně opouští soubor. A jak to pociťujete vy, jak to vnímáte vy? Samozřejmě úplně stejně, protože s někým spolupracovat 9 let je opravdu velká doba, trávím s dětmi hodně času a i mě to vždycky zarmoutí a slzička ukápne. Takže to loučení je vždycky emocionálně náročné, ale já jsem tam proto, aby ten koncert šlapal, takže já to vždycky jsou ta, která to musí udýchat a ustát a nesmím se prostě nechat rozhodit plačícíma deváťačkama. Mám takovou zásadu, aby se lidi nenudili, tak většinou beru z různých soudků. Ty malé děti převážně zpívají s radostí o zvířátkách a jim blízké písničky a ti větší, ty už motivují trošku jinak a jsou tam písničky z muzikálu, od různých folkových kapel, i lidové, i jsou tam třeba z muzikálu písničky, i třeba i anglické nějaké věci, takže to, aby je to bavilo. Valtický Modrásek existuje na základní škole Valtice již 19 let a to pouze díky pouze jedné osobě, umělecké vedoucí paní učitelce Martině Málkové, která lásku k hudbě předává už několikáté generaci zpěváků. Každoročně Valtický Modrásek pořádá dva koncerty, vánoční a jarní, a příprava a samotná realizace koncertu je náročná, stojí hodně času, nejenom nácvik samotného koncertu, ale samozřejmě příprava, to jest napsání textu, napsání doprovodu, vybrání repertoáru. Ale za sebe můžu říct, že jsem vždycky překvapena z toho, jak je koncert každý jiný, originální a úžasný. Já mám tetu, já mám tetu, ty máš tetu, ty máš tetu. Unikátní atmosféru ocenilo také publikum, které reagovalo velmi bouřlivě a aktivně podpořilo své oblíbené zpěváčky. Těm se vystoupení více než vydařilo, i když mu předcházely krušné chvíle. Doufám, že se všem líbil. Já jsem nakonec ve finále úplně spokojená, ale dopoledne jsme měli krušné okamžiky, protože někdy nás zradí i technika. A přestože jsme měli vše naskoušeno, 2 měsíce jsem hrála na kytaru, zkoušela bedny, všecko včera šlapala zkouška, tak dneska první akord a kytara nehrála, takže došla baterka. Takže prostě první koncert, který byl na základce ráno, tak byl technicky jako nevyvážený, ale teď už se nám to povedlo všechno napravit, takže se nám povedlo a děkuji všem, co se zúčastnili. Ve školním roce 2020-2021 plánujeme nějaký výroční koncert, protože to opravdu bude mít Modrásek 20. výročí, ne od svého vzniku, ale od prvních koncertů, protože Modrásek vznikl v roce 1999, ale ještě neměl ani vlastně svůj název, děti neměly své tradiční oblečení a paní učitelka ještě ten rok neměla koncert žádný. Byla to taková příprava, ale od toho roku 2000 a ve školním roce 2000-2001 již byl první koncert a od té doby paní učitelka nepolevila a stále s láskou pro valtické děti a pro školu pracuje a dělá úžasnou věc.